Takže já, čau lidi, vítám vás u mého vlogu. Mám se zdravotní počítačství a mám za Playbox. A my nás všimli na kanálu jedno strašné video. Ano, dělá to Bandicam a nevím, ale prostě mám horší kvalitu na Bandicamu. Takže já si nezraň. A tak netuším, ale prostě vydal jsem to video a bylo to moje první video a startovalo. No a tak jsem se rozhodl natočit nový a no, pak na to, že mě bude dobrý. Takže dneska to bude jenom o tom, bude si hrát na nárazky. Ano, to je Vidíš takový luxus, cara. No, tak jsem se rozhodl teda dělat vlog já až to vydám, tento vlog, tak víme, jestli to vlog nebo nevyjde. Když tak ho nevydám, snažím to video rovnou, možná se to hledání domova, ale to je taky to lajku, ale až to nevím. Ano. No takže pro tento vlog už to bude asi všechno takže já se s vámi loučím po tento vlog, takže čau.